Takže vítejte u mojí první challenge. Takže já jsem Honza a zkusím vypít mléko s nějakýma dalšíma věcma. Takže jdeme na to. Takže za prvé vanilkový cukr. Jdeme na to. Tady si vezmeme náš takový přístroj, podle nějakého kokota. Ani málo, ani moc. To je to umění. To si dáme sem. Takže cukr. Sem připravíme ještě. Takže chili. Za další nějaké smíchané koření, asi do polívky. Chutnáme. To je hnusné. Za další pepř. Sůl. A mletou skořici. Vidíte? Výborná. Zamícháme. Vypadá to jako kakao. Zamícháme. Sakra, to nejde zamíchat. Že bychom tam přilili ještě mléko. Vidíte ty bublinky? To je fakt zajímavé. To je jako vaše zadek. Nejdřív. Musím se přiznat, že ty skořice jsem tam dal fakt moc. Potřebuji mléko. Jdu si pro něj. Počkejte. Jsem to tady. A polijem to. Sakra, ono to furt nejde to dolů. Fuj. To je hrozný, nechce to jít dolů. Na zdraví. Tak tohle je doslova na posrání. Na X. Promiňte. Fuj, to je hnusný. Pokračujeme pít. Promiňte, ale tady to se fakt nedá pít. Počkejte, já ho přesvědčím. No, takže tady ten debilní kameraman mě bohužel přesvědčil, no. Moc se mi do toho nechce, ale je to moje první challenge, takže má být asi nejlepší. Nedám to na X, jo, ale vypiju to. Trošku dobrý, je to lepší než předtím.
Já se omlouvám, ale sundal jsem z toho pár z kořice. Jenom trošku. Furt to je hnědý. Totálně. Už to skončí, už je to dlouhý.